Akce zdravého města Litoměřice nazvaná Úředník na kole už má své vítěze. Prázdninová kampaň, v rámci které zapojení pracovníci městského úřadu používali jako dopravní prostředek zejména kolo, oslovila 17 zaměstnanců. 14 žen a 3 muži celkem najeli 8700 kilometrů, z toho přes 3000 kilometrů při cestě do práce. V rámci našeho zdravého města jsme chtěli podpořit zdravý životní styl a zdraví našich úředníků a všech našich kolegů a kolegyň na úřadě, tak jsme si vlastně připravili v rámci zdravých měst, jsme si připravili tuto aktivitu, kterou naplánovali i naše kolegyně právě, které zastřešují zdravá města. Přiměla nás zamyslet si, jakým způsobem cestujeme do práce, jak využíváme svůj volný čas. Nás to zase přimělo k tomu, abychom opravdu zhodnotili, že můžeme nechat auto doma, můžeme dojít pěšky nebo můžeme vyjet na kole a změnit způsob dopravy. Ti, kteří v průběhu července a srpna použili kolo alespoň 20krát, byli zařazeni do slosování o zajímavé ceny. Soutěžilo se například o zapůjčení elektrokola nebo poukaz do bazénu či sauny. Nejaktivnějším účastníkem kampaně se stal Michal Černý. Kolo během prázdnin použil 33krát a najel více než 2000 kilometrů. Do práce jezdil až z Děčína. Já jsem si samozřejmě zvolil tu lehčí trasu, abych normálně měl jezdit jako do práce, řekněme z Prahy, ale tak jsem si zvolil tu kratší trasu z Děčína, takže tím to bylo jednodušší. No. Druhou nejaktivnější účastnicí kampaně byla Monika Čapková, která během prázdnin najela 1420 kilometrů. Pomyslnou třetí příčku obsadila Marcela Škrancová. Na svém kontě má téměř 1300 na kole najetých kilometrů. Na závěr je důležité připomenout, že až do konce září můžete na webu zdravého města hlasovat v anketě o tom, co cyklistům v Litoměřicích schází a mělo by se v jejich zázemí vylepšit.